Je tady další díl Rozehry, dneska jsme v Praze a naším dnešním hostem je kapitánka Slávie a úřadující nejlepší fotbalistka České republiky Kateřina Svitková. Katko, ahoj, vítej tady u nás v Rozehře. Ahoj, jenom bych to chtěla opravit na pravou míru, já nejsem přímo kapitánka, jsem zástupce, takže... Tak. Ale ona zástupce kapitánky Slávie Kateřina Svitková, občasná kapitánka ženského týmu Slávie Praha. Já už vidím, že si tady vybíráte týmy, rozhodli jste se hrát za ženy teda. No. Jaký týmy si kdo vezmete teda? Já si vezmu Anglii. Já Ameriku. To si nebudu mít šance. Ne, tak já si nevím, já nevím, jak to tam nastavený, že jo. Já jsem ani nekoukala, kolik. Tak jsem Itálie, je to 78, tak nějak. Jo, může být, můžeme. Ale jak často si takhle zahraješ FIFA, Katko? No občas nějak maximálně jednou za půl roku, když se fakt najde čas, že bych náhodou neměla co dělat, ale já se vždycky najdu nějakou zábavu, nějakou aktivitu. Takže fakt občas nehrajete třeba s holkama v kabině, že byste si dali před zápasem? Ne, jako rozhodně ne ve Slavii, na repre jedna hráčka si to tam bere, takže s tou občas hrajeme, hlavně když jsme třeba na turnaji na Kypru, kde tam jsme, nevím, přes 10 dní, takže to jako je hodně času, takže to si rádi všichni zahrajeme, děláme turnajky a tak. Ale jako, že bychom na tom ujížděli, že bychom se scházeli doma, to ne, na to fakt není čas. Jasně. Tam jsou určitě lepší věci na práci a tak dále. Tak hlavně jako tím, jak nejsme profesionálky, tak prostě musíme chodit do práce, musíme chodit do školy, takže fakt na to nemáme čas. Kdyby jsme byli ty profesionálky a měli jsme, nevím, dvakrát za den trénink, ale furt přece jenom tam strávíš jenom 5 hodin na tom příště, tak jako máš pak čas, no. Musíš se druhý den na ně připravovat, na nic jiného, takže by to bylo lepší, no. Následuješ určitě i chlapský fotbal. Ano. Jaký je třeba tvůj oblíbený tým, komu držíš palce? Já mám to hodně na soutěže, nemám přímo vyloženě úplně jeden tým, ale v Anglii je to Chelsea, v Itálii je to Juventus, ve Španělsku je to Real Madrid. Takže tak. A jaký je vysněný klub, za který ty osobně by si chtěla někdy zahrát? Když jsem to říkala v jednom rozhovoru, já jich mám víc. Mám takových více dílčích cílů a jeden, asi ten nejhlavnější teďka pro mě a takový ten brzký cíl, co bych si chtěla splnit, tak je, že bych chtěla hrát za Chelsea, nebo někde v případě v Anglii. Takže je podle tebe anglická ženská liga nejkvalitnější soutěž na světě? Podle mě, já si myslím, že asi teďka momentálně ano, myslím si, že je tam rozhodně nejvyrovnanější. A co se týče třeba konkrétně té Chelsea, tak když hrála teďka semifinále s Lyonem, tak hráli s nima nejvyrovnanější dvojutkání ze všech. A my trochu se říct, že jsou to teďka momentálně druhý nejlepší tým v Evropě. Takže si myslím, že... Takže se dá těžko porovnávat, myslím, mezi těmi. Jo, dá se těžko porovnávat, hlavně jako ty soutěže skoro všechny mají třeba jenom 2-3 kluby, fakt top, a zbytek je to takový jako stejná úroveň, že už pak je jedno, za jaký tým hrajete. Ale myslím si, že právě v té Anglii tam dokáže teďka třeba West Ham, který hrál v finále FA Cupu a normálně skončil na 5., 6. místě, takhle nějak, ale v pohodě se dokázal dostat do toho finále, takže si myslím, že jako tam je to nejvyrovné. Tak pojďme do toho. Já se to ubere nějak. Předtím jsme nemohli začít dřív. Já mám asi blbý nastavení, ale to je jedno. To stačí tam zmáčknout to. Něco tam zmáčkla, pak se ti to nebude objevovat. Zkus pravý joystick, Aničko. Jo, je to pryč? Je to pryč, ale mám rád. Jo, nevadí. Ale už prvát, třeba žádné kličky, to nevadí. Jo, tak zkus zmáčknout menu a pak najde trenéra a pak si tam dej screen. Menu jako option? Ano. Tak, dolů na trenéra a screen. A to jsem se právě chtěl zeptat, tady v Česku je to tak, že Sparta, Slávie v ženském fotbale a pak je propastná díra v podstatě. Alternativní. No, o ten tu bojujete v podstatě jenom vy, slávisky se Sparťánkama, a ty ostatní holky jsou na tom fakt ledě, takže je to tak ve více těch státech, no úplně ve všech. Existuje nějaká soutěž, krom té anglické, třeba jsi říkala, že je nejvyrovnanější, kde by se to dalo takhle ještě přirovnat že ten fotbal je jakoby celá liga tak nějak vyrovnaná, že může každý porazit každýho. Jako nejsem si toho vědoma, protože si myslím, že v každé soutěži se najde aspoň jeden tým, který dostane bůru od toho nejlepšího týmu té ligy. Ale jako myslím si, že je víc soutěží, kde je aspoň víc týmů lepších, než jakoby je to u nás, ale musím říct, že letos Liberec hrál výborné utkání, jak se Spartou, tak i s náma. Takže jde vidět pokroky u těch slabších týmů? Ano, jsou tam pokroky, taky tyto týmy se skládají převážně z hráček ze Slavie a ze Sparty. Takže jako možná je to i tím, jasně, že jako právě takže tím, že už je víc hráček i v té Spartě ve Slávii, tak ta konkurence je větší, takže chodí holky na hostování. Přesně tak, přesně tak. A v Liberci už jsou profesionální hráči? Ne, vůbec. Jakoby, jo, ty máme ty poloprofesionální smlouvy, máme jenom 2. To dřív jsem se právě, pocházím z Plzně a dřív jsem si jako furt naivně myslela, že aspoň v Plzni dostanou, i kdyby debilní 2000 měsíčně, aspoň na to dojíždění nebo tak, ale tam se to vůbec nehejbe a když jsem tam ještě vyhrála, tak jsme byli 3. Asi po 16 letech, historický úspěch a vůbec nic se nezměnilo pro ty holky. Maximálně dostali trošku víc hadru, ale to je všechno. A vidíš nějaký, už hraješ pár let, ne zas moc, jsi třeba pořád velice mladá slečna, ale už vidíš za těch pár let, co jsi už odehrála, vidíš, že se to nějak hýbe nějakým směrem dopředu třeba, že se to začíná sice ne nějak rapidně, ale pomaličku aspoň zlepšovat ty podmínky pro ženský fotbal tady v Česku. Jako pomaličku, ano, ale fakt extrémně pomaličku. Jak už jsem jednou zmiňovala v jiném rozhovoru, tak bylo to, že když jsme hráli úplně poprvé ligu mistrů, teda jako já, a ten náš tým teďka novodobejtý Slávě, tak když jsme hráli poprvé ligu mistrů, v Edenu, jak jsme hráli proti Barceloně, kde na Barcelonu chodilo maximálně 500 000 diváků a vůbec to tam nebylo populární, ta soutěž nebyla profesionální nic a teďka po 4 letech tam na ně chodí 20 000 skoro na každý utkání, je normálně, ještě není teda úplně celá profesionální, ta liga to je na Anglii, aby byli každý tým profesionální, ale většina těch týmů je profesionální a rozhodně se to tam hýbe neskutečným způsobem. I třeba teďka, když vypadli s tou Amerikou na mistrovství světa, tak na ně přišlo neskutečně lidí na letiště, novinářů, fanoušků a bylo to jako neskutečné, to bych si jako někdy přála zažít, jaký to vůbec je, že se o nich ví a podporujou je a i jako byly pozitivní ohlasy, takže jako to bylo super. No. Konkrétně, když budeme teďka k tvojí kariéře, kdo a kdy tě přivedl vůbec k fotbalu? Přivedl mi nevlastní otec, kdy vlastně já doma jsem si vždycky kopala a mamka, když si ho přivedla domů, protože můj tatínek mi zemřel, tak on jako to viděl a říkal, že to je škoda, že jako docela se k tomu dobře stavím. Takže ho přinesl ten balón a ty ten jsem měla jako doma, ale právě jsem se jako prostě kopala, ale mamce by to jako nenapadlo. Ona ani nevěděla, že vůbec existuje ženský tým. A ani nikdy dřív předtím fotbal nesledovala. Celkově moje rodina dřív jako nesledovala fotbal, až kvůli mě začala i babička s dědečkem, kteří začali jezdit i na všechny moje zápasy. Takže jsem to jakoby spopularizovala do své rodiny. První člen rodiny, který se aktivně zajímá na sport. První člen ne, to babičky sestra hrávala fotbal, ale to jako dřív byla prostě na vesnici, ale jako hrávala. No. Jasně. A začínala jsi přímo v dívčím týmu, nebo když jsi v těch začátcích hrála, tak spíš mezi chlapci, jak to spíš bývá tedy? Já jsem začala u holkách normálně, protože právě ten... Tak to bylo v jakém to byl týmu, nebo jak se to... Ten nevlastní otec se dozvěděl, že mě jsou přeplo, já jsem golmanka. Taky jsem to dlouho neznal. Ale zrovna jsem mohla dát gól. Dobře, pro nás. Dobře, pro nás. To je všechno pěkně pohlídání. No, fauličky, no. Tak on se dozvěděl, že na Rapidu v Plzni tak je holčičí tým, tak mě tam přihlásil a ten Rapid, protože pak se vydalo pravidlo, že každý mužský tým v první lize musí mít ženský tým, tak si nás jakoby vzala pod sebe Viktorka, takže jsme se přejmenovali, ale já si myslím, že nějakých 5-6 let jsme se jmenovali SK Rapid Plzeň a pak teda si nás pod sebe vzala ta Viktorka. A doteď to tak funguje, že každý mužský tým, co má první lize, tak ten je to pravidlo, no. A právě teďka se to znovu zavádí v cizině, no. Teďka právě, myslím, že proto to je v té Anglii, teďka nevím, jestli už to platí, nebo to bude třeba platit za rok, ale právě třeba teďka se zakládal tým Manchester United, i celkově jako v cizině, třeba v Itálii teďka začíná AC Milan, AC Milan začal už loni, Inter Milan teďka se staví tým, bude v první lize, ale oni si vždycky koupí nějaký druholigový tým, vezmou si ho pod sebe, přeměnou si ho a pak vlastně počkají, až postoupí z té druhé ligy, protože oni si nemůžou jako založit hned tým a dát ho do první ligy. Takže to oni to dělají takhle, no. Teďka se povídá o tom, že se začne dělat klub Real Madrid, protože ve Španělsku, jak právě se to hrozně posunulo, tak zatím nejlepším týmem je Barcelona a Atletico Madrid a Real Madrid právě jako nechce toho rivala takhle nechat jako před nima, takže si je zakládají, ale snad teďka koukala jsem, myslím, že do příští sezóny už by měli do první ligy, to jsem četla, takže dobře. Že by to bylo už je velká motivace. Tak, tolik pro první poločas. Hodně moc se toho stalo, hodně zatraktivní utkání. My si předáme tady nástroje a začne se hrát fotbal. Takže začíná druhý poločas, první toho přišlo opravdu hodně vidění, ale pravadí. Takže naší další otázkou by bylo to, že jsi vlastně z Plzně a od 18 už působíš ve Slavii, od 17. A jak to bylo s tím studiem střední školy? Jsi dojížděla? Dojížděla jsem, střední školu jsem chodila na sportovní gymnázium v Plzni, dřív na Slovanec, teďka se to přestěhovalo na Španěny. A vlastně jsem tam odešla ve třetíku do Prahy a bydlela jsem na Intru a dojížděla jsem. Ve třetíku teda jsem úplně extrémně nedojížděla, že to jsem docela zvládala v pohodě. Vždycky jsem přijela jednou za 14 dní, nechala jsem se vyzkoušet ze 3 ze 4 předmětů a bylo to v pohodě. Takže dalo se to jako... Jo, dalo se to jako v pohodě stíhat, no a ve čtvrtě jako radši kvůli té maturitě jsem si řekla, že radši budu dojíždět, takže jsem každý den dojížděla do školy. Akorát právě líbilo, že my jsme měli tréninky od 6:30. Otevřeno! Od 6:30, takže to končilo... Takže to končilo v 8, než jsem se zbalila, takže v 9 jsem vyjížděla z Hlaváku a byla jsem doma v 11, mamka mě musela vyzvedávat. A ráno jsem vstávala, že se v 6 hodin, takže jsem jako moc z toho nevyspala, neodpočinula. Bylo to náročné, no. Hlavně ale... i po psychické stránce, no, že jsem jako kolikrát volala domů, že tohle nedám. Ale jako tak to vždycky jako ustála. Ale maturita v pohodě zvládla. Jo, maturita úplně bez problémů. No a pak jsem se přihlásila na vysokou školu ekonomickou, kdy jsem chodila na bakaláře. Který jsem, ano, teďka jsem dodělala úspěšně a teď jsem se... Děkuji. A teďka jsem dělala přijímačky na magistra, kam mi vzali, takže dneska jsem měla zápis a budu pokračovat na magistra. A vidíš v tom, jako budoucnost, že bys to propojila s tím sportem, jako tu ekonomiku s tím sportem nějak? Jako upřímně chodím na... nějaký záložný plán? Se musím vystřídat. Jako, jo, chodím na informatiku a statistiku, obor matematické metody v ekonomii, takže to je spíš jako hodně matiky, já právě miluji matiku. Tak to ti závidíme někteří. Takže je to spíš něco do bankovnictví a teďka jsem si dala jakoby navazující na operační výzkum a ekonometrii, takže spíš to jsou takový výzkumní oddíly, nebo jako, jak bych to řekla. A takže jako upřímně řečeno si moc jako nedokážu představit, že bych přesně tohle dělala. Spíš teďka koukám, my máme i vedlejší specializace, jak přemýšlím, že se možná přelifruju na buď na účetnictví, nebo na daně, aby jako pro mě to možná mělo větší smysl, i když jako máme docela dobrý uplatnění na té naší fakultě. To asi nestuduje moc lidí, ne? Ne, moc se to právě nedává, no. Mm-hmm. Jako na hodně jiných fakultách je více lidí, no. Na nás je asi nejméně ze všech, no. Jasně. Přece jenom, už jenom ten název je všechno odradí. No, to si střídáme, když mám to sportovní rozdává. Tak děkuji, já ti to vrátím. Takže jako nevím, no a hlavně furt jako vyřeším budoucnost spíš fotbalovou, než jako počkej, že to vrátím. Aby to šlo. A chudák je z toho smutná. Že nechytla. Máš nějaký svůj fotbalový vzor, který tě provází třeba v dětství nebo tak? Nemám, nikdy jsem to neříkala, že bych měla vyloženě někoho. Mám spíš více vzorů. Když jsem přišla do Slávy, tak v ženském podání to byla právě Petra Divišová. A potom od chlapů, tak jako mám ráda vždycky něco na tom hráči. Nezaměřuju se na určitou věc, takže Ronaldo miluju pro to, jak umí všestranně hrát, levá, pravá hlava. To je pro mě jako neskutečný Messi, jako ty jeho količky, to vedení balónu, levá noha, prostě no, taky neskutečná. Pak mám ráda Ezila, Keceho, Roysa, tyhle typy hráčů. No. Takovýhle typy hráčů, no. A spíš si to hledám docela jako postavě většinou. Mám tady závodnou otázku. Pokud by přišla nabídka, přišla bys do Sparty? Nepřišla. Ne. Prostě. No. V životě ne. Ne, no a ty jsi mi úplně rozhodila. Pardon. Ne, do Sparty, no, neumím rozehrát lidou. Do Sparty ne, to jako rodina by to asi ani nepřežila, ale hlavně ani já. To je hezký, ale to se líbí. To je přístup správně. Sleduješ teďka dění na ženském mistrovství světa? Zajímáš, stíháš to? Až teďka po těch státnicích, tak jsem viděla 2 zápasy, ale před těma státnicama jsem se fakt učila. Ještě jsem to měla blbý, že jsme měli reprezentační sraz, takže jsem se musela učit i tam, takže jsem se ani neudělala vůbec s holkama. Takže jste nezahráli ani tu FIFA. No já ne, no. Holky hrály a koukali na finále Masterchef a já to nevím. To bylo pro mě nejhorší, jsem si musela pouštět na hlas muziku, abych neslyšela, čí jméno je čí, čem vyhrálo. Takže asi tak, no. Ale teďka jsem se koukala na chvíli jsem viděla Švédsko, teďka postoupilo. Koukala jsem na Francii, postoupilo. Nebo koho tak typuješ na YouTube? Já věřím ty Francii, domácímu týmu, uvidíme. Hráli na Brazílii, že? No. Tak v tu dobu, až tento rozhovor vydáme, tak už to bude známo, tak se uvidí, jestli se střílá nebo ne. Uvidíme, no. Jako, mně se líbí hrozně, jak hraje Andrej. To hraje výborně. Takže, no to jsem fakt zvědavá, no. Ale jako myslím si, že možná vlastně jako ono se to hlavně rozhodne už teďka nehrají proti sobě, podle mě, nebo ne? Francie, Amerika nehrají. Oni jsou na program čtvrtfinálové utkání. Amerika hraje Ano, myslím si, že jo, čtvrtfinále Francie, USA. No, takže jako podle mě to už hodně napoví, kdo z těchto půjde dál, tak podle mě to i vyhraje. Takže předčasný finále ve čtvrtfinále. No, to si jako trošku myslím. No. Tak uvidíme. Jasně. Ale líbilo se mi hrozně Japonsko, to jsem jako mrzela hodně. No, když se mi nelíbilo. Nezasloužení, ale tak no. To je fotbal prostě. Zahrajeme si klasické prodloužení? Jo, určitě je. Teda nejde vůbec se soustředit na mluvení a hraní. No, to je právě ta závodnost našeho pořadu trošku. Ty nehraješ? Ne. Ty se chceš občerstvit v pohodě. V pořádku, já si počkám, až dám gól. Jo. A Aničko, ty jsi měla něco rozpovězeno? Ano, já jsem si chtěla zeptat, jak jste hráli s Bayernem, tak ty jsi dala neuvěřitelný gól. No. Já jsem na tom stadionu byla, viděla jsem to. A skvělý fotbalový zážitek, celkový skóre 1-1. Nedávno se tě panuší ve všechno karty ptal, jestli přišla nějaká výrazná změna, to bylo asi měsíc zpátky, tak se chci zeptat teď, jestli přišly nějaké nabídky nebo tak. Tak si myslím, že to už můžu říct, přišla nabídka, přišla z Chelsea a Slavia mi nepustila. Takže ti zatím tvůj sen v podstatě. No. dá se říct. Ale tak ještě se to může, ještě změnit, ne? A myslím si, že ne, že tady tu sezónu budou se bíjat, no, ještě smlouvu totiž na rok. To by nějaká hráčka z Chelsea, toto možná. Takže sezónu budeš muset teďka dohrát. No, tak takový je život, já jsem se s tím docela smířila a musím na sebe makat dál a doufat, že ty nabídky přijdou i po sezóně, když už nebudu mít smlouvu. Jasně. Jako prostě od malička jsem vždycky chtěla hrát zahraničí a to je můj prostě sen a budu se zatím tvrdit. Jako mrzí mi fakt, že už to mohlo být teď, ale možná i tím, jak jsem měla ty státnice, tak to bude pro mě teď už klidnější. Takže se teď už soustředím. Jak moc se to platově liší? Asi hodně. Výrazně. Všude v zahraničí u nás je to. V těch top týmech, jako když byste chtěli třeba do střední tabulky v Německu nebo v Itálii, tak jako to máte pomalu stejně jako máme my, když potom jako berete v potaz životní úroveň té země. Tak jako si myslím, že to je na stejné úrovni, no. Ale jako když budete do těch prvních 3 týmů v každé lize, tak jasně kde. Je tady druhá část prodloužení a Italky vrhnou všechno směrem dopředu. Moje smlouva. Já jsem se chtěla zeptat, v roce 2021 bude mistrovství Evropy, ano, kde čeká vás teď kvalifikace, kde vás nečeká zrovna nejlehčí skupina. Na to, že se postupuje první a druhý jde do baráže, to není úplně nejlehčí. Takže nevidíš to úplně... Ne, to ne. Já si na to docela věřím. Já myslím, že máme kvalitní tým. Samozřejmě bude otázka, jak budeme pro mě naše šance, jestli se zase opět budeme nechat dávat hloupý góly, nebo už se konečně z těch chyb poučíme. A jaký dáme tedy soupeřky v té kvalifikaci? Španělsko, Polsko, Maďarsko a Azerbajdžán. Španělky, Polky. Jo, určitě. Jako se Španělskou jsme hráli několikrát, bohužel je dostáváme skoro v každé skupině, co není možné, buď máme Španělsko nebo právě Itálii tady. Takže úplně... Třeba jsem jako nikdy nehrála proti Anglii, ještě jsem nikdy nehrála proti Francii a to mi prostě nedostane. Takže zajímalo by mě, jak se to prolosuje, nebo pak jako jestli máme takovou smůlu. Náhoda je blbec. No, takže... Takže Španělsko je určitě favorit, no, my se s tím Polskem popadám na to druhé místo, ale třeba jako věřím v to, že mám třeba budeme šanci i proti tomu Španělsku. No. My jsme hráli fakt hodněkrát a kolikrát to skončilo, že jsme dostali góla v poslední minutě nebo tak, takže jako to všechno. No, my jsme se sice nedostali do půlku hřiště, ale ne, tak jako ty Španělky hrajou jako chlapy, takže to jsou fakt technický. Teďka je docela současné aktuální téma video rozhodčí, jaký na to máš názor? Podle mě to úplně kazí fotbal. To není prostě ten náš fotbal, který všichni milujeme, ty emoce tam propukají jakoby zbytečně, podle mě za chvíli už ty hráče ani nebude bavit a až dají gól, tak pak až zjistí, že to čekat 5 minut jo, a pak se budeš radovat. Ale už se stejně nebudu radovat tolik, protože v tom momentě je ta největší emoce. Jako vůbec ne to. No a až to nejhorší je, že... Konec už. S tím nedokázal nic udělat. Konec? Konec. Hezky. Díky za zápas. Ne, taky děkuji. Ten první poločas byl no celkově to hraje se na skóre. Třeba takhle jsme vyhráli asi Španělskem, mě by to ani nevadilo. Tak moc děkujeme. Přejeme, co Španělsku porazíte, ať postoupíte na mistrovství Evropy a příští rok tu Chelsea, ať vás no, jednoznačně. Tak to už na ně nebudu muset ohlížet. Jasně. Nebudu bez smlouvy, ale aby byly ty nabídky. Jasně, určitě budou, nepochybuji. Tak jo, tak díky moc za pozvání.